No, tak vlastně já si myslím, že člověk má, když má tu možnost pomáhat, tak má pomáhat. A já se přiznám, že jsem vlastně o téhle organizaci ani moc nevěděla, ani o té nadaci. A poprvé se mi dostalo takového oslovení letos v Karlových Varech. No a tím, že jsem se tam setkala přímo s jednou konkrétní pacientkou, která mě úplně, jak to říct, no, člověku jako veme dech, když vidíte člověka tak těžce nemocného a přitom tak jako pozitivního, nefňukavého, nestěžuje si, prostě vlastně vám dá takovou obrovskou lekci. Tak vlastně jsem říkala, když potom mě děvčata oslovila tady s tím kalendářem, tak jsem říkala, jo, tak budu podporovat.